I dnes na vás těším v přehledu dne svatek má Berta. Povíme si, kolik v Česku žije. Máme mezinárodně znakových jazyků. Proč se zdravá holka začala učit znakovou řeč? Jak dnes spadnout do dluhové pasty? Tvořte rezervy. A jak si vytvořit bezpečné heslo? Přehled dne. Dnes 19.55 na Twitch.tv kanál Dámo zprávy.